Sdílené disky jsou velice užitečný nástroj, který můžete využít hlavně teď, když máte třeba zaměstnance a každý ten zaměstnanec je doma nebo na nějakém jiném místě a potřebujete velice přehledně a snadno sdílet dokumenty nebo nějaké další soubory. Oproti klasickému sdílení na Google disku, oproti složkám, jsou ty sdílené disky takové daleko přehlednější a řekl bych jednodušší na obsluhu. Takže teď se to velice hodí i pro lidi, kteří třeba dosud vůbec s tím sdílením na Google disku nepracovali. Sdílené disky najdete vlevo pod můj disk. Pokud tady ty sdílené disky nevidíte, tak je to potřeba aktivovat na doméně a to vám zase udělá ajťák. Tak, výhoda toho sdíleného disku také je, že můžete ho nějakým způsobem ještě i graficky upravit. Jo? Můžete mu dát záhlaví, takže potom tady vidíte, že tady jsem si třeba vybral nějakou ikonku, kterou jednoznačně ten disk pak identifikuju. Takže na první pohled třeba se to můžu i zapamatovat. Tak jak vytvořit sdílený disk? Jdete na sdílené disky a můžete třeba pravým tlačítkem kliknout na nový sdílený disk. Nebo můžete použít tlačítko přidat, tak jak jste zvyklí. A zase úplně stejně. Tak já ho třeba nazvu předmětová komise, já nevím, matematika, jo? Tak. Chviličku to trvá a já, když se to vytvoří, tak hnedka potom jsem automaticky vlastníkem. Jo, to je tak, jak když vytvoříte složku. Tak teď jsem vlastníkem a mám tedy nejvyšší práva a můžu přidat další členy. Tak tady bych mohl přidat další členy. A vždycky těm členům můžu říct, jestli to má být správce. S tímhle teda hodně šetřete, protože samozřejmě ten správce může potom taky přidávat a upravovat třeba další ty členy. Správce obsahu, to je taková ta klasika, kdy může ten člověk různě ty soubory upravovat, mazat a přesouvat. No a nebo třeba jenom přispěvatel, který může přidávat a upravovat ty stávající soubory. A případně, pokud jsou to třeba nějaké legislativní záležitosti, tak to může být i komentátor, který může přidávat komentáře, anebo čtenář. To si, když tak v klidu, potom vyzkoušejte. Další věc, můžete nastavit sdílení disků. Můžete si tady nastavit, jestli má ten disk být přístupný třeba, nebo ten obsah toho disku, jenom v té práci, v doméně, anebo jestli je možné přizvat i třeba někoho, kdo má třeba nějakou externistu, který má účet na Gmailu. No a můžete i změnit motiv, to velice doporučuju, protože když těch disků je potom víc, tak potom se snadno na první pohled rozliší. Disk můžeme samozřejmě přejmenovat. A na co bych teďka chtěl upozornit, tak je vlastně koš, ten funguje jinak než na disku. Koš je tady sdílený, takže když kdokoliv z toho disku potom, z těch členů, vymaže něco, třeba omylem, a to se opravdu stává často, že někdo omylem něco smaže, tak tady kdokoliv to může obnovit z toho koše. Jo? To je takové jako první zjednodušení oproti tomu, co znáte ze sdílení složek třeba na klasickém disku. No a docela hodně dobrá věc, třeba u těch směrnic zrovna, když potřebujete, aby se na to teďka někdo podíval, tak můžete poslat všem členům toho disku e-mail.